Tak schválně s soch mají britští aktivisti konec, bude potřebovat stavební povolení. Tohle je. Takový jako zajímavý titulek. Jo? kvůli tomu, že. A, o co tady skutečně jde, on je to trochu jako složitější. Ale prostě samozřejmě, během, během protestů, ať můžeme říct, během protestů minulého léta, anebo během protestů, tak nějak obecně, tak se může stát, že rozvášení DAF může schodit nějakou sochu, jo? Prostě tyhle ty věci se občas dějou na různých místech na světě, že? A, a teďka ta věc je, že prostě jak se zdá, tak když DAF schodil nějakou sochu, jako například tady máme sochu Edvarda Colstona, který byl obchodník s otroky v 17. století, tak když hrozní roz, cený DAF schodil tímhle způsobem nějakou sochu, tak asi nikdo se ne, nerozhodl tu sochu dát zpátky a bylo to brané jako takový nějaký, já nevím, demokratické rozhodnutí DAVu. Jo, asi. Jako, protože to je jediný způsob, jak se tohle to dá interpretovat. Takže prostě rozhodli lidé, že tam tu sochu už dále nechtějí. Jo? A nyní, nyní teda, chtějí udělat pravidlo, že podle ministra Svobodu, že by neměli odstraňovat z vrtochu čo podnětu rozvášeného davu, ale že by mělo dojít k hluboké společenské debatě. Jakože to, aby se odstranila nějaká socha. Což je pro mě fascinující, protože co já vím, jo, co já vím, tak odstraň, jakože ta socha je majetkem jako buď města, nebo to může být majetkem nějaký organizace, nebo že to může být majetkem někoho, Prostě někoho je to majetkem, může to být veřejný majetek, ale stejně jako lavička v parku je sice veřejný majetek, ale já ji nemůžu vzít a hodit ji do řeky, jo? bez toho aniž bych nečelil nějakým důsledkům a to, že já ji hodím do řeky, to neznamená, že prostě město najednou řekne, že o, občané rozhodli, že nechtějí, to, nechtějí tu lavičku a tak, jí, a ji hodili do řeky a proto tam nebudeš. Ne, je to, je to, vyloženě tak, že oni se rozhodli, Tohleto, tenhle ten vandalismus, nějakým způsobem nepo, nepostihnout, jo. Jako, ale, ale není to tak, jako, že by to nebylo braný jako vandalismus, jo. Že když oni schodili, tady tyhle ty lidi, schodili tu sochu toho Edvarda, tady Eda, jak já jsem mu říkal, když ještě byl naživu, a když lidi schodili sochu Eda do té do tý řeky, jo, tak jako stý, stále byla možnost, jako že potápěči mohli na to dát lana, vylovit tu sochu, a dát tam tu sochu zpátky. Jako jako to, to byla možnost co udělat, to není jako o tom, že najdou DAF takhle rozhodl, takže to znamenalo, že najdou a to je platný rozhodnutí a z ničeho nic, prostě se to nedá, to nedá odstranit. Vždycky se o to musí rozhodovat jako veřejně. Tože tohle to že udělá fakt jako ten rozdíl celý daf, to není jako, že by to najednou z ničeho nic. Jako, já, já vyloženě nechápu zásadu tady tohle, protože to by, tohle by fakt implikovalo fakt toho, že když najednou, já nevím, je nějaká budova a bude zničená rozníceným davem, tak je to v pořádku. To je taky docela nákladný proces. No jasně, že je to nákladný proces. Samozřejmě, že je nákladný proces nekrazy. A řekněme, že teďka přijde tady tohleto. Tady, tohleten, tady, tohleto, pravidlo přijde, jo? Tady tohleto pravidlo přijde, teďka se to může odstraňovat jenom po hluboký debatě, jo? Přišlo tohle pravidlo, může se to odstraňovat jenom po hluboký debatě. A my půjdeme, vezmeme lana, strhneme tu sochu a hodíme ji do řeky. Z ničeho nic to nebude nákladný, vytáhnout tu sochu z té řeky. Nebo to? To je furt ten samý problém, jako. Stále je to vandalismus, jako to byl vandalismus předtím, jo? Stále ta samá věc tam je, jako, <laughs> já nechápu, co tady tohle přidalo, jako, absolutně. Jakože, Vlastně dneska s tou suchou, nebo je stát ležet. Ve... No, nechali ji v té vodě, protože je samozřejmě nákladný tu suchu z té vody vytáhnout. Já jenom jako říkám, že to, když uděláte věc dvojitě nelegální, nebo jakože to, když dáte prostě rozhodnutí, že se o tom musí rozhodnout skrz debatu, a někdo neposlechne a hodí to tam skrz vandalismus, jo, a neposlechne tu debatu, tak furt je to vandalismus, jako ta věc furt byla provedená, že jo? To není jako, že najednou z nic, když je tam kolem toho ta debata, že tady se musí rozhodnout o tom o debatě, že se vytvořilo kolem toho nějaký speciální force field a vy nejste najednou schopný strhnout tu sochu nebo něco takového. Jo? Já jako, já rozumím tady tohleto, já rozumím tady tomu, že by se mělo hlasovat nebo tak, ale mluvím, bavíme se o tom, když máme roznícený dav, prostě máme najednou dav lidí, který, který nesere, že chtějí udělat vandalismus, jo? v tu chvíli, který nesere, že chtějí udělat vandalismus a který nesere, že, není, že, tam nebude debata kolem toho, jo, tak mi nepřijde, že se tam přidala nějaká extra překážka v tomhle. Jako. Jo, že jediný, říkám, jediný důvod, proč by tohle mohlo existovat, by bylo to, že když strhnete sochu a hodíte ji do řeky, tak je to legálně platný způsob, jak vyjádřit to, že to tam není, do téhle chvíle. Jo? To je jediný způsob, jak si to můžu definovat, je ten, že do téhle chvíli to bylo legální strhnout sochu a hodit ji do řeky. Jo? A bylo to způsob, jak vyjádřit to, že tam tu sochu nechcete, jo? ale teďka to přestalo platit a když vezmete sochu a strhnete ji a hodíte do řeky, tak už to není legitimní způsob, jak to vyjádřit. Jo? Tak některé sochy odstraňovaly přímo městské části, určitě nějak muselo, doteď by povolení nebylo potřeba. OK, ano, rekrazy. Tohle to zní v tu chvíli jako rozumně. Ano, když to, když to odstraní městská část, tak pak samozřejmě dává jako, dává samozřejmě jako perfektní smysl, když tam neproběhla tahle ta veřejná debata. Což mimochodem, veřejná debata to je taky jako zajíma, zaj, zajímavý koncept, že protože řekněme si upřímně, veřejná debata ohledně uměleckých děl, pomníků a památníků, když uvážíme, že většina lidí nemá absolutně tušení o historii těch různých děl, tak veřejná debata možná není úplně to, co bych chtěl. Spíš si myslím, že veřejná debata odborníků by byla mnohem lepší. Jako historiků třeba. Myslím si, že debata historiků by měla mnohem větší hodnotu, než veřejná debata, protože jako většina lidí nemá absolutně tušení, o té historii, že o těch věcí. A co mi samozřejmě přijde strašně zajímavý, já to jako miluju tyhle ty věci ohledně, ohledně toho, když někdo prostě používá upravovat či cenzurovat svou historii, že jo. Že v listě Sunday Telegraph uvedl, že Británie neměla pokoušet upravovat či cenzurovat svou historii. Ježíši, upravovat či cenzurovat svou historii. Já tohle Dementní argument mě přijde, vždycky by to přišlo jako dementní argument. Nehledě na to, co to je za sochu, mimochodem. Jako ať je to socha, jo, já nevím, koho, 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 já bych obdivoval, uh, koho obdivuju, já nevím, Stephena Hawkinga, jo, za jeho, za jeho sexismus a za, za uh, pravděpodobně, alespoň nějakou mentální nevěru své ženě nebo něco takového, kde by měla být stržená socha. A já mám samozřejmě rád Stephena Hawkinga, ani nevím, jestli má sochu, ale řekněme tady tohleto. To, když, jako Odstraníte sochu toho člověka, to neznamená, že ho vymažete z historie. Sochy jsou projevem velkým projevem úcty. Jo? Jako řekněme si upřímně, socha je projevem úcty k nějakému člověku. Jo? A je to, je to projevem nějaký autority a všech těchto těch jako velkých záležitostí. Že? Takže socha není historický dokument. Socha není historický nějaký text, abychom na někoho nezapomněli. Socha je projev, jako nejvyšší projev úcty. A já si myslím, že dává smysl, abychom tento největší projev úcty jako věnovali samozřejmě lidem, kteří jsou jeho, jeho to, věci a na veřejných prostranacích samozřejmě, jo, a mentální nevěra, to je složitý, složitý, musíte tak jako mentál, co tím chci říct je, že kdyby byl schopný podvádět svoji ženu, pravděpodobně by, no jakože takové, Složitější, ale to. Ale říkám, že já jsem tam já jsem chtěl přihodit nějaký zločin, jo, aby bylo jasný nějaký takový jako morální ten. Jo. A co, tím, co ale chci říct, je, že tenhle ten, tenhle ten způsob jako je, je to si chápu, jakože nemusí bejt, to není, to není historická záležitost. Sochy nemají sloužit k tomu, abychom mysleli na historii. Socha je projev úcty. Jo, to je, to je, to k čemu to je. Není to rozhodně mazání historie. Sochy jsou většinou, jestli když se rozhodneme třeba zmínit odstranit nějakou sochu, tak je to právě proto, že chceme projevit, že tuhle úctu si ty lidé nezaslouží. Jo, co, to, je, to, je ta, to, je, ta, myšlenka. Jednak jako Čerče zachránil Evropu před nacismem, což nežeruje to rasismu, protože musí jeho zmizet. Ne, to, nikdo neříká, nebo někdo říká, a zachránil před nacismem. Hele, některý lidi by argumentovali, že Stalin zachránil to. Mně se strašně líbí, že tohle to říká mnoho lidí, mimochodem, který to, uh, jako, uh, tvrdí uh, zároveň, že Rusko ve skutečnosti vyhrálo druhou světovou válku. Takže jako kdyby, kdyby nebyl ten, kdyby nebyl, kdyby nebyl Churchill, ale Stalin by to úplně v pohodě zvládl, jo. A tady normálně lidi souhlasí s tím ničit mu pomník, jo. Nehledě na to, jaký byl Stalin, ale řekněme si upřímně, Stalin dokázal porazit Hitlera. Takže jako to, že, takže měl bychom tady nechat samozřejmě, tady tuto, tohleto mělo být tam nechaný, protože nakonec Stalin ve finále porazil Hitlera, že jo. A to je to důležité, proč bychom, co, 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 bychom si měli pamatovat, že jo. A ne to, že Stalin měl nějaké svoje chybičky, jo. Stejným způsobem jako neměli bychom si pamatovat prostě ty drobné chybičky, který měl Churchill, ale měli bychom si pamatovat, že porazil Hitlera, že jo. Co já jenom chci říct je, že to, kdo někdy někoho porazil, to nemusí být jako, to je sice hezký prvek, jo, ale nemyslím si, že to může být, že stavět to tímhletím způsobem, je úplně nejlehčí způsob, jak to prezentovat, jo. A já si jako myslím, že právě je úplně v pořádku v případě, pokud jako společnost se posunula za to, že najednou už si myslí, že nějaký hodnoty některých lidí jsou daleko za tím, co my dodržujeme, to znamená, že některý lidi, kteří by byli třeba pro nějaké masivní vyhlazování nějaké populace, jako například tady pan Stalin, jo, tak je napr naprosto v pořádku, Jo, mu odebrat, nebo jako mu stále nechat to, že porazil Hitlera, to je naprosto v pořádku mu to nechat, jako tady tuto historickou věc, a myslím si, že na ní nezapomeneme, ale zároveň nemusíme ho uctívat, nemusíme mu stavět pomníky a nemusíme, mu, ne, nemusíme, ho, uh, nemusíme ho prostě jako zveličovat do této podoby. Protože naše hodnoty se posunuly v tomhle ohledu a ačkoliv dokázal porazit člověka, který měl hodnoty ještě horší, Jo? tak to neznamená, že musíme jako předstírat, že byl, že byl úžasný jako v těch ostatních směrech, ve který, se, kterým bys, se kterými bychom s nimi už dávno nesouhlasili. Jo? Já, já, si myslím, jako, že je úplně v pořádku, jo? úplně v pořádku nějakým způsobem, hlavně jako z novodobí historie, pokud, po, po, pokud posunujeme naše hodnoty jo? Jako tímhle, tímhle, tím stylem, tak aby tohle odrážely i naše pomníky. Jo, jako to není úplně špatná věc, protože samozřejmě, jako... Já tím, a tím neříkám, že by se měl strhnout Churchill, jo, nebo něco takového, protože tam je jako víc hodnotných věcí, a co se, co se kolem něj co, co udělal jo, za jeho sakra dlouhou kariéru. Což můžeme říct, jako masivní industrializace Sovětského svazu je taky věc, na který se podílel celá zásadě. No, ale, uh, ale Uh, rozhodně to není mazání historie, to je to, co říkám. Jako mazání historie vypadá úplně jinak. Mazání historie je vyloženě, že tu, že tu osobu, ano, vymaže to je, vymažat z historie, podobně jako Stalin vymazával z historie, že své uh, Stalin deleting uh, historii. Tady máte, kdy Stalin skutečně, že jo, s oblibou mazal lidi ze své, ze své, historie. Tohle tomu se říká mazání historie, sakra. Jo, no, jako když chcete, Tohle, to je bazání historie, ne to, že jako odstraníte sochu nebo něco takového zakra. Myslím si, že tam krapet rozdíl tady v tomhle. Stejným způsobem, jako si nemyslím, že jsme vymazali, že, že byl vymazán Saddam Hussein z historie, nebo že to, nebo že no, Hitlerovi, Hitlerovi sochy, nebo různý hákový kříže, že byly vymazaný, že jsme tím vymazali Hitlera, tyjo. Jako, mysleme na to, jako, že tady tohleto nemá to moc historii společného a že ty lepší pomníky, které bude tam, tam je důležité zasadit do kontextu a vysvětlit, než odstranit a skrýt. Zasadit do kontextu je docela těžký u mnoha různých pomníků. A to znamená, že když máte nějakého třeba otrokáře, zasadit ho do kontextu, tak aby to dávalo smysl, proč to tam necháváte, bez toho, aniž by člověk musel přečíst knihu o tom, Není úplně jako jednoduchý, jo. takže jako o, je, pomníky skutečně neslouží k historii, pomníky slouží k uctívání a myslím si, že je prostě chyba to brát jako historickou věc místo toho, co to skutečně je. Já můžu to tam brát jako umělecký dílo a aspoň, jako OK, souhlasím, jako umělecký dílo bychom to určitě brát mohli, ale ne jako historickou záležitost, protože socha, socha, socha má úplně jinou funkci, řekně, fakt jako úplně zjevně.